Mám už konečně svého vlastního Titanic peta? To se v dnešním videu dozvíte. OK, nikdy bych nečekal, že tohle video budu točit, ale lidi, je to tak. Já mám svého prvního Titanic peta, Je to tahle Titanic Blue Balloon Cat. Bohužel teda není na moje jméno, což mě celkem mrzí, protože jsem nestihl koupit toho plyšáka právě. Ale co se dá dělat, jo? Furt je to Titanic pet, no a prostě já z toho jsem furt trošku mimo, že mám konečně po tak dlouhé době svého vlastního Titanica. Rovnou se na něho samozřejmě i podíváme, tyjo, takhle vypadá a neklipnu si všechny pety, ještě se tady můžeme srovnat s malinkým balonkem. A mně se tady tenhle balonek prostě strašně líbí, hlavně ten modrý, protože mi to ladí ke skinu, prostě ke všemu, takže jsem si pořídil tady tohle modrého. Netradenul jsem ho, koupil jsem ho za peníze, radši se mě ani lidi neptejte, kolik to stalo, protože to stalo fakt hodně. Takže o tom bych se radši vůbec nebavil, jinak se tady ještě rozbrečím na tomhle videu. Ale prostě strašně mi bylo líto, že všichni kolem mě, všichni youtubeři myslím, mají Titanic pety, no a já nemám ani jednoho, což je docela trapné a už mi to fakt štvalo. Takže jsem si ho prostě pořídil, no a už na něm konečně můžu takhle jezdit a prostě si užívat, že mám prvního Titanica. Samozřejmě v indexu už jich mám plno. Tady můžete vidět můj index Titanicu, mám skoro všechny, kromě Blobfish, která vlastně ani ještě nevyšla, no a Titanic Hypomelona. Samozřejmě, když si půjčíte Titanic peta, tak je to super, má to v indexu, ale furt to není ono, že ho vlastně nevlastníte. Když to měl přirovnat do reálného světa, tak je to prostě jak když si půjčíte nějaké dobré auto, prostě si ho půjčíte, jezdíte s ním, ale potom ho musíte vrátit. No ale když je vaše, tak s ním už můžete prostě jezdit, jak dlouho chcete, je vaše, můžete si dělat s ním, co chcete. A to je prostě ten pocit, když si koupíte nebo vytradujete svého prvního Titanica. Upřímně nevím, co s ním budu dělat, jestli si ho nechám na furt, anebo jestli ho potom tradenu. Samozřejmě, kdybyste měli nějaký dobrý offer, tak mi pište na Discord a možná se domluvíme. Jak říkám, já jsem si toho Titanica nekoupil s nějakým přesným účelem, takže fakt nevím, jestli ho tradenu, nebo jestli se ho budu nechávat. Každopádně myslím si, že bychom někde ještě mohli zkusit opening třeba 200 vajíček, no a třeba by mi padnul ještě jeden, to by bylo úplně insane. Každopádně s mým štěstím si myslím, že mi nikdy takhle Titanic nepadne, ale aspoň to můžeme přece zkusit, lidi. Tady bobruje se mnou tyho chudák na serveru, nemá žádného huge peta. Takže víte co, uděláme dobrý skutek, dáme mu prostě huge peta, dneska mám tyho dobrou náladu, protože si koupil tady tohle Titanica. Takže boom, šoupneme mu tam jednoho golden huge heroka, snad mu tím udělám aspoň trochu radost. Tak no, uvidíme, co teďka napíše. Napsal, že jsem frajer, takže super, alespoň jsem mu udělal radost. No ale my teďka půjdeme do Trading Plaza, no a zkusíme se podívat, jaké jsou vůbec reakce lidí na Titanic pety, no a hlavně, jestli by někdo vůbec měl nějaký offer. Já už jsem tohle dělal samozřejmě s dodovýma Titanicama, ale to bylo něco jiného, protože jsem to samozřejmě nemohl tradenout. Ale teďka, když už je ten Titanic můj, tak si s ním můžu už dělat, co chci, můžu tam být jak dlouho chci, takže to je parádička, no a jdeme se teda na to kouknout. Tak jsme tady, no a vypadá to, že asi flexi tady moc nemůžu, když tady je Rainbow Titanic. Že týpek tady má Rainbow Titanic peta a ani se nedou představit, jakou to má hodnotu. To má ještě tak dvojnásobnou hodnotu, jak ten můj Titanic, minimálně. Ale dobrý, zapneme si trady, uvidíme, jestli někdo třeba pošle trade, no a už je to tady. Já se ho akorát musím unlocknout, abych ho mohl dávat do tradu, takže let's go, jdem si ho unlocknout. A teďka už s ním můžeme tradit a týpek tady má podepsanou huge crown cat, OK. No a nabízí mi tady offer, já to vůbec nevím, jakou to má přibližně hodnotu, protože tady tahle huge crown cat nemá RAP, ale když se tak na to koukám, to asi nebude moc dobrá offer, to bude zhruba nějakých tak 600 bilionů, když počítám i tu crown cat, že dejme tomu má nějakých 400 nebo 500 bilionů, i když to možná bude i víc, protože je podepsaná, no a samozřejmě je to crown cat a mohli jste ji získat jenom za to, že jste utratili strašně moc robuxu do pet simulátoru. Ale tuhle offer určitě nebudem brát, každopádně je zajímavé, že pak nabízí tohle. Tady máme nějakého fanouška, to napsal mi, že je big fan, takže
To cením lidi. A ukázal mi tady svoje huge pety, to asi není offer za Titanica, určitě to není offer za Titanica, ale tyjo, má docela zajímavé petíky. Napsal mi ještě, že bych chtěl jednou huge peta, tyjo, ale myslím si, že tady tenhle týpek už má huge petu dost, kdyby neměl žádného, tak mu klidně jednoho dám, jak před chvílí Bobrovi vlastně. Ale tyjo, tenhle týpek už má fakt dost huge petu a myslím, že Golden Huge Roka by ani moc neocenil. Napsal mi, jestli mu můžu podepsat, tyjo, jestli můžu podepsat peta, nevím, co ti myslel, jestli tam napsat moje jméno, což je úplně k ničemu, protože já samozřejmě nejsem partner Big Games, ale asi na to kašleme, zrušujeme mu trade, no a zkusíme se kouknout, jestli tady ještě někdo nemá třeba nějaký zajímavý offer. Tady tohle týmkovi jsem ukázal svého Titanica a víte se, co prostě píše, tyjo, já nevím, jestli je nějaký přihypovaný, ale asi jo. Každopádně to mě prostě extra baví na tom, když máte Titanic peta, že když ho takhle ukážete, tak prostě se stane tohle a lidi jsou z toho úplně mimo občas. No každopádně týpek nic nenabídnu, ale myslím si, že by se mohli zkusit změnit server, jestli ještě nějaký offer najdem. Tak jsme tady na dalším serveru, postavím se tady na tu fontánku, tyjo, protože takhle si tady čovat, to je prostě paráda. Jinak tím Titanic petem si myslím, že skače to jako fakt extrémně vysoko. Nevím, jestli je to tak u všech, ale zdá se mi, že ti balonci to mají nějak moc. No a týpek už mi tady dává nějaký offer, já nevím, jestli je to za toho Titanica, ale vypadá to, že asi jo. Protože mi dal 342 bilionů gemů. No a ještě tady tyhle pety, každopádně furt je to strašně nízká offer, furt je to extrémně nízká offer lidi. Tohle má dohromady hodnotu tak maximálně nějakých 550 až 600 bilionů. Takže mu napíš píšeme sorry bro, no a jdeme asi dále lidi. Máme tady dalšího typka, no a už tady přidává petíky, takže máme tady nějaké golden huge pety. Jeden je tady dokonce signed, tyjo, což je paradička a i druhý. Fuha, to je celkem zajímavá offer, už tady dává jako docela dost huge petů. Jde vidět, že toho Titanic peta by fakt chtěl, no a offer jako celkem má. Ale nevím lidi, jestli bych to jako fakt reálně vzal, protože tohle je hodnota tak 1 trilion, možná i teďka přeháním, protože to samozřejmě odhaduju podle těch RAPček, no a nepočítám to, takže uvidíme, co píše. No nevím, jestli úplně jako se mi líbí ta offer, ale napíšeme, že it's good. No a napíšeme mu, že chci ale něco lepšího, takže děkuju za tady tenhle offer, ale jdeme dále lidi, jdeme dále, už máme celkem zajímavé offery. Týpek mi tady nabízí 2,9 trilionů gemů, fuha. Ale když se tady dívám, tak tady prostě nikdo 2,9 trilionů na tom serveru nemá, tyjo, co to je? Já doufám, že neexistuje žádný duping scam nebo nějaký glitch, že prostě vidíte tady tenhle počet gemů, ale přitom má třeba jenom 2 biliony. Že se tady kouknu, buď jsem slepý, anebo to nevidím, OK, jsem slepý, má 3,2 trilionů gemů, ale tyjo, fuha, jako nevím, jestli bych to traduje, je to samozřejmě dost dobrá offer, tyjo, 2,9 trilionů gemů. Ale cancelneme to, protože hnedka, co jsem dnes koupil od Titanica, ho nechci tradenout. Takže nevím, jestli se mám ještě koukat na nějaké další offery, zkusíme ještě počkat, jestli někdo nepošle trade. Když tak to už dneska ukončíme, ale viděli jste, že v tomhle videu byly celkem dost dobré offery od některých lidí. Hlavně teďka těch 2,9 trilionů, protože to je fakt hodně gemů, ale furt si myslím, že by mohla být i lepší. Jako třeba lidi, kdyby nabídl 4 triliony, tak bych to možná i bral teďka, protože 4 triliony gemů, to je fakt extrémně moc a prostě celkově by se mi to podle mě i vyplatilo. Ale už nikdo trady neposílá, takže to vypadá, že asi dnešní video tady ukončíme. Pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentáře, co říkáte na tohle nového mého Titanica. Ale každopádně já se sama rozloučím, mějte se krásně, užijte zbytek dne a čau.